prosazovat robotická rehabilitace. Tahounem tohoto oboru je u nás nadační fond Regibase. Pro poraněné válečné veterány koupil speciální přístroj, který učí ochrnuté opět chodit. Jedním z nich je také bývalý policista Attila Fabián, kterému před 3 lety praskla aorta. To, co donedávna vypadalo jako sci-fi, je už realita. Tento muž, nadporučík Attila Fabián, veterán z několika mírových misí v Iráku, byl před 3 roky v ohrožení života. Praskla mu aorta a selhal mozek a další orgány. Ochrnutý skončil na rok na nemocničním lůžku. Fyzioterapeuti snažili hýbat rukama, nohama, ale v podstatě byly všechny klouby jakoby nepohyblivý. Kdyby se nadporučíka Fabiána neujal nadační fond Regibase, který pomáhá válečným veteránům, asi by se jeho stav už nezlepšil. Loni v červenci se poprvé připoutal k exoskeletonu. Snažíme se prostě chodit a dávat si vyšší a vyšší cíle. S pomocí speciálního robota ušel válečný veterán před 8 měsíci sotva 55 kroků, které ho zcela vyčerpali. A dnes? 23 minut jsme chodili 1057. Rehabilitační ústav v Kladrubech, kam nadační fond Regibase exoskeleton půjčil, by si tento přístroj nemohl dovolit. Kromě zraněných veteránů ho tak mohou využívat i běžní pacienti. Ta pomoc je tam maximální v tom, že nám drží přesnost toho pohybu, přesné vedení, umožňuje nám to navýšit tu intenzitu té terapie, ale ani bychom toho pacienta totálně zničili. My se specializujeme na robotickou rehabilitaci z toho důvodu, protože je to segment, který na českém trhu chyběl. Proto i ten americký systém exoskeleton je jediný v republice. Attila Fabián doufá, že za pár měsíců vymění robota za francouzské hole. Nadační fond Regibase zase v to, že sežene investora k dostavbě vlastního rehabilitačního centra. Jakub Vrána, Televize Nova.